Ahoj všichni, tady je Solomon a vítejte u nového videa a přesně u tutoriálu na Ender Dragon XP farmu. Ano, slyšíte správně, ne Enderman, ale Ender Dragon. A tutoriál na tuhle farmu udělal Panda 4994 asi přednedávnem a pár lidí mi donutilo nebo ne, ale přesvědčili mě, abych na to udělal tutoriál, takže tady je. A omlouvám se za to, že nebyly videa dlouho, ale bylo něco hodně problémů technických, taky se školou. I když to ten jiný problém, ale no, to je jedno. To vám někdy řeknu víc, jestli teda začnu natáčet, což možná jo. Takže tahle farma funguje na tom principu, že tam je vzadu Enter Dragon, umírá, takže je to docela drsná farma. Většinou ve farmách, když máte tam nějakýho moba, tak ho zabijete jednou, spadnou z něj expy. A je mrtvej, ale tady uvězníte Ender Dragona, který tam umírá pořád dokola. Takže jemu se to asi moc nelíbí. No takže vám to ukážu v jiném světě. Takže když zabijete draka, tak začne umírat. A to je tahle animace, to, že umírá. A ta animace trvá asi 10 vteřin. A myslím, že kolem 6. vteřiny začne dropovat XP. A dropuje asi až do té doby, než umře, což je v 10 vteřinách. A ten trik je v tom, že když je někde a my ho jakoby unloadneme ty chunky, kde je, nebo to samý můžeme udělat tak, že vylezem ze světa a načneme ho znovu, tak on začne umírat znova. A my to tam potom děláme tak, že on je pryč daleko. A my přijedeme tím minecartem k němu blíž, takže on bude dost blízko, aby začal umírat. Načte se tam, kde je on. Začne umírat a ještě předtím, než zemře, tak v tom minecartu odjedeme pryč. Takže už nejsou načetlý ty čanky a když potom přijedeme zase znova, tak začne umírat znova. Protože ta hra neukládá ten čas, kde jakoby byl v tom umírání. Když zase... A můžete si všimnout, že jak umírá, tak pořád stoupá nahoru. A to jsem si tady připravil tohle. My toho draka můžeme pomocí pistonu udržet na místě. Nebo, no víceméně. Takže to tam potom uděláme. Budou tam pistony, které ho budou tlačit dolů. Aby, že kdybychom to tam neměli, tak on bude pořád stoupat nahoru a bude nám to k ničemu. My ho potřebujeme udržet někde. Vidíte, že ho to udržuje na místě. No a to by asi stačilo. Nakonec jste to pochopili. A to samé, jak se vždycky teď takhle vyjdu ze světa a odejdu, tak to potom replikujeme tím, že se vzdalujeme a přibližujeme. Takže já ho nechám asi umřít teď. Vidíte, že z něj padají ty expy. Jo, teď tam dole vytvoří někde portál. A je tady hromada expů. Já to nechci moc zdržovat, takže se budu snažit trochu rychleji to postavit. Teď já nevím, kde jsem, jenom se najdu. Tak jo, už ten tam umřel a jsem pořád v stejném světě. Já už jsem si tady postavil, teď jsem ji právě dneska zkoušel stavět, tu farmu. Je to celkem jednoduchý.
Ale pro to, že to je tutoriál, tak postavíme si znova, ale budu to stavit v kreativu, jelikož nechci na tom strávit moc času. Ale dá se to v pohodě postavit survival. Takže vám ještě ukážu, jak to potom vypadá tam. Takže se tam teleportuju. Takže tohle je ta farma samotná. Tady je drak, který umírá. A tady jsou pistony, který ho tlačí dolů. Tady ho, který ho drží na stran, do strany. A no, jenom hodiny, který to celý pohánějí. Ty XP, jelikož ty pistony ho drží uprostřed, tak ty XP padají tou šachtou dolů. A tady potom jedou, a tam je light voda. A dojedou až ke mně. Já myslím, že se můžeme dát do postavení. Tady to už jste viděli, tam vzadu taky. Takže tak a tady jsou věci, které budete potřebovat. Tohle si potom můžete nakupat v endu. Protože my nejdřív se zbavíme toho draka a potom postavíme teprve samotnou farmu. Potom ho dovedeme zpátky, tam ho zabijeme. A necháme ho tam. No to vidíte. Nějaký armor. K tomu se dostanu. A tady ještě tohle na farmu samotnou. Nic moc extra, celkem jednoduchý, a značky je vodu. A tohle potom potřebujete, nebo to potřebujete nejdřív na to, abyste se zbavili draka, my ho dovedeme pryč. Má dřevo na lodě, jak jste tam mohli vidět lodě, tak to je na to. Tohle to dřevo taky je na lodě. Takže dáme se do stavění, já vytvořím nový svět. Jsem teď ve verzi ve snapshotu, v nejnovějším. Mělo by to jít postavit i v 1.7 jakýkoliv, ale je tam problém, nebo já nevím, jestli to je jenom můj problém, ale prostě mě to tam nešlo postavit, jelikož ty lodě se tam glitchují úplně s nehorázným způsobem. Tak a máme svět. Máme end portal, který si musíte najít samozřejmě. A potom se objevíte na ovci v endu. A pak jo. Takže teď budete v téhle části potřebovat 5. No 1, 2, 3, 4, 5 staků endstone. 2 staky dřeva. Torče a snowbally. Ty snowbally už jste viděli proč, jakož když takhle na vás poletí, tak ho odženete. Víc to vysvětlovat nebudu. Jak ten drak hledá svůj cíl a tak podobně. To vysvětloval panda, ale takže co teď uděláte je, že tahle ta platforma se spawnuje vždycky na stejném místě. Je to takhle veprostřed 149 a 0 souřadnice. A my budeme stavět X, aby šlo do plusu, takže tamhle tím směrem. A teď my musíme nejdřív odvést toho draka, aby jsme ho tady neměli, aby jsme mohli v pohodě v klidu postavit farmu samotnou. Takže odvedeme ho, takže tady začnete buď na tuhle stranu, nebo na tamhletu. Ale já bych doporučoval tady na tu. Proč něco měnit? Takže ho odvedete, postavíte takhle těch 5 staků, tamhletím směrem. Nezapomeňte na torčky. A už já to postavím. A musíte dávat bacha na toho draka.
Takže vždycky postavit pár bloků a nebo ono. Teď mi nahoře nesvítí to, že tady je drak, takže vím, že je daleko. A že, když se mi to rozvíjí, tak musím dávat bacha. Teď samozřejmě ne, protože jsem v kreativu, ale vy v survivalu, nebo já to taky budu stavit v survivalu, tak musí dávat bacha a vás odehnat ho tímhle. Je to jednoduchý, můžete mít samozřejmě luka šípy, ale tohle je takový jednodušší řešení. Takhle sem postavíte těch 5 zaků, abyste byli dost daleko. Tak jo, jsme tu. 300 bloků by to mělo zhruba být, já nevím, já jsem to postavil takhle. No, těch 5 zaků bude stačit. Takže až budete tady, tak si postavíte crafting table z toho dřeva. Dáte si ho na zem, takhle sem, je to dobrý. Ty torčky jsem nedával, ale vy si je dejte, protože potom to bude voda se jednodušší. A teď jednoduše vytvoříte si ledě. A je asi dobrý, když si dáte, to si můžete nechat, i když vlastně ne. Takhle plný inventář a budete pokládat lodě. První položíte tady. Jo, a s tímhle byl problém v té 1.7, když jsem to zkoušel, tak když jsem položil loď, vlez jsem do ní, tak jsem se glitchnul, jakoby že jsem padal dolů. I s tou lodí, že jsem se propadl, ve skutečnosti jsem byl sice tady, ale ta animace jsem se propadal, no. A teď každý druhý, nebo vynecháte vždycky dva bloky. Tady je loď, jeden druhý blok a na třetím zase loď. A na celý cestě zpátky, když tam máte torčky, tak je rozbijete. Jelikož takhle už se tady nemůžu spawnovat endermeni. A takhle jenom jedete. A postavíte ty lodě až zpátky, no. Tak jo, když budete takhle zpátky, tak musíte nalákat na sebe draka a potom, když ho na sebe nalákáte, tak to jenom vyházím. Nebo jakoby, když poletí na vás, tak musíte sednout rychle do lodě a jet co nejrychleji, spamovat co nejrychleji pravý tlačítko, protože když to budete jenom držet, tak to nebude stačit. No a ten drak poletí za váma a musíte to dojet až na konec a potom tam zemřete. A potom, když zemřete, tak on tam bude treplej, protože bude moc daleko a bude tam uvězněný, no. Tak jo, už je tady poblíž, takže snad poletí na mě, no a nevím. Jo, už letí na mě. Takže nasednete, spamujete co nejvíc. A to. Teď on letí za mnou, no to není vidět. Jo, už to je vidět. A teď samozřejmě, kdybych byl v survivalu, tak mě zabije. Musíte zemřít. Nechat ho tam. Takže drak je vzadu a můžeme se dát do stavby. Jo, takže teď už to je celkem jednoduchý, jelikož vás tady nikdo neotravuje. Tak já jsem dal do toho. Takže začneme naproti tady tomu. Položíme si tady vodu, aby jsme se dostali dolů.
A teď 11. Co to tady připravím? Takže nejdřív 11 bloků dolů. 1, 2, 3, 4. 11. Potom 4 bloky takhle do strany. 1, 2, 3, 4. Takže je to takhle od toho. A teď 18 bloků dopředu. Samozřejmě tady chcete asi torčky nechat nějaký, aby se vám tady nespawnovali endermeni. A na ten 18. blok dáte blok. Na něm bude páčka. A teď dáte další 43, takhle dopředu. Tak máte 43 bloků, tady ten je 43. Na něj dáte zase jeden. A teď tady bude power drill, normální detektor a teď jenom tyhle. Až dozadu. Dobrý. Tady to můžeme zapnout. Napojíme ty ostatní power drily. Tady to chcete dát a na tu první napojenou, aby vám takhle tohle tady abyste mohli zapínat a vypínat tady tu poslední jenom. A teď tady dáte. Napojíte to celý. Dobrý. Teď vezmete 14 bloků. Takhle do strany. 1, 2. Je to na tuhle stranu. 3, 4. Dobrý. Takže takhle od toho power drailu a detektor railu. Potom blok sem. Blok sem. A tady na konci to takhle uděláte. Teď vezmete repeatry a tady odsaď. Tenhle ten, to je důležitý, na 2. A teď všechny na 4. Tady na konci to vede takhle dokola. A takhle. Takže to vede takhle a takhle si to zkrátí ten druhý. Je to pulse length, ne, prodlužovák. To. Pulse. No, to je jedno. Takže vy přijedete, tady to zdetekuje minecart a po určitém čase to dojde sem a vyšle vás to zpátky. A tady ještě je tenhle repeater, aby zablokoval tohle. Aby to nezdetekovalo, i když jedete zpátky. Teď to uděláte akorát spawnproof, aby se tam nespawnovali endermeni. Na těch repeaterech se spawnovat nemůžou, takže akorát tady, tady, tady. A samozřejmě tady nad tím. Teď ten možná ještě sem nemusíte dávat, jestli to děláte v survivalu, protože budete muset se dostat ještě potom dál tam. Tak jo, a tady necháte tak poslední, abyste tam mohli chodit. Tak jo, tohle už nepotřebuju, můžete tam dát ten minecart. Budete potřebovat led. Tak jo, budete potřebovat 3 staky, potom a 39 bloků. Tady těch 4 až potom. A teď tady ty všechny bloky začnete tady. Takhle vedle toho. A teď všechno to musíte postavit tímhle tím směrem. Tady to musí být přesný. To se mi nechce počítat, takže to udělám taky v survivalu.
jo, jsem na konci. Teď budete... Teď se můžete zkontrolovat, jestli to stavíte dobře, tak by to mělo být. Jak máte XY pod tím blok, pod tím chunk, tak ta první má být česka. A takhle postavíte ještě 4. A tady ten blok, tady se to kontroluje dobře, mělo by to být u toho chunku 777. A tady na tom 878. Jo, takže to je dobře. Se divím, že jsem neudělal chybu, jak se znám. Takže teď, tady odsaď pojede ten proud vody až zpátky a na to budeme potřebovat háslavy. Endstone. Takže tady to takhle obestavíte. Jenom takhle. A teď musíte dát tady hásloby, nebo můžete dát cokoliv, ale hásloby jsou celkem v pohodě jednoduchý. A takhle to obestavit až na konec. Tam. Takže jo. Tady na konci to takhle obestavte, aby to takhle vyšlo. A teď zpátky. Tak jo, pokud to máte po obou stranách, můžete začít dávat vodu. Začnete tak, že ji dáte tady do rohu. Takhle doteče. Na to máte ty značky. A můžete buď dávat vodu, nebo si vzít led a rozbíjet ho. Což bude asi jednodušší, protože když budete kopat tolik toho ledu, tak vás nějakých dalších 30 bloků nezabije. Takže dáte, že jsem led, rozbijete ho a vyteče z něj voda. A takový typ, jestli nevíte, tak když pokládáte značku, tak nemusíte klikat to done, ale stačí, když zmáčknete escape. Je to dost rychlejší. Když to zmáčknete hodně rychle, tak to ani nevyskočí to okno. Jo, mělo by to vyjít takhle asi. Dobrý. Takže teď musíte čekejte, jo, musíte zpátky vzít si hodně endstoneu, pokud ho nemáte. A tohle už nebudem potřebovat, tohle ještě jo. Byli už jsme tu. Takže teď vezmete 9 bloků, myslím. Jo, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9. A všechny tyhle postavíte takhle nahoru. I tady. Tak jo, tady nahoře to spojíte. A to je 6 bloků na každou stranu. Tady vytvoříme takovou platformu, kde zabijeme toho draka. Takže takhle 6 bloků na každou stranu a potom to mu vyplníte. Tak jo, pokud to máte, nezapomeňte zase nějaký torčky. Dobrý. A teď tohle je hodně důležitý, že když jdete, takhle je ta cesta, když půjdete na tenhle roh, tak zase chunk, tak tady to musí být 010.
Pokud to nevidíte, tak máte, když pojedete od zhora Minecraft, pod tím C, pod tím E, pod tím P, pod tím Multiplayer, pod tím XYZ, pod tím Block a pod tím Chunk. A zatím je dvojtečka a pak 0, 1, 0. To tady musíte mít, pokud ne, tak máte něco blbě spočítaný. A tady ten roh 15, 1, 15. To jsou souřadnice Chunku, nebo jakoby souřadnice v Chunku. Takže tohle celý je jeden Chunk přesně. A my tady chceme mít toho draka. To je hodně důležitý. Takže teď tamhle odsaď ho přivedem. Tady si už můžete připravit takhle vzadu takovou zeď, aby vás neschodil. Tu poslední část, tu nejtěžší, udělám potom v survivalu, abyste viděli. Doufám, že nechcípnu. Takže teď tady prodloužíte tu šachtu nahoru. A bude to, vezmete si 20 bloků. A já to už to nebudu ukazovat, vezmete si. To je nejlepší, když to děláte. Tak vždycky si vzít ten počet bloků, který potřebujete a prostě to postavit. A nemusíte nic počítat a nespletete se snad. Takže teď 20 bloků. Takhle nahoru. A na všech stranách to postavíte. Tak jo, tady nahoře. Nebo tady dole ještě tu vejšku, jestli si chcete zkontrolovat, tady to je 49Y a tady 69, jo. Takže tady zase to může takhle udělat dokola. Je. Budete potřebovat těch 8 pistonů, co tam bylo. A ty musíte dát. A bys to neříkám. Takhle tady dolů, který budou tlačit draka dolů. A teď takhle do strany vždycky 8 half bloků. Takhle na každou stranu. I na tuhle. A teď nahoru všude redstone. A ještě předtím asi, než to tam dáte, tak tam budete chtít dát pistony. V survivalu to si takhle dáte vodu. A takhle piston. Takhle jo. Jo. A ten piston takhle na každou stranu dáte. Takhle. No a víceméně už to skoro je. Ještě tady dáte hodiny. Třeba sem jednoduše. Ale takhle. Takhle. A napojíte to. Všechny pistony by se měly takhle hejbat. No a už skoro to je. Akorát se musíme dostat draka, zabít ho a nechat ho tady. Ještě, no takže teď se musíme dostat. Buď jen. No, můžete vlastně už odsaď takhle stavit ty cestu tady z toho hrou zpátky. A nebo z druhé strany, to je jedno. Pokud začnete tamhle odsaď z toho rohu, tak byste měli dojet. Už to je daleko. Měli byste dojet přesně
přesně k farmině. No, přesně tady k tomu. A přesně sem. Nebo můžete začít tady z té strany. A dostavíte to až tam. Takhle lineu. Docela daleko to je, takže budete potřebovat hodně endstoneu. A potom, až to postavíte, tak začnete dávat ty lodě zase, ale to až zase z druhé strany to bude lepší. Tak jo, takhle máte tu lineu. A teď tady vám doporučuji dát si crafting table, vzít si ty 400 dřeva a tady takhle je si dát lodě. Abyste mohli vystoupit potom. Takže takhle jednu, potom takhle, takhle, to by mělo stačit. A teď takhle. Že když budete mít to dřevo v inventáři, tak se pak takhle vrátíte, vycraftíte zase lodě. A můžete takhle zase stavět, potom zase zpátky, když vám dojdou lodě. A dostavíte se až tam k té platformě. Tak jo, když budete zpátky, tak nedělejte to, co se mi teď stalo, takže když budete tady na konci, tak a ještě doporučuji loď někam doprostřed, abyste nespadli do voidu, dopryč. No a teď už stačí tam dostat draka. Doufám, že jsem nic nezapomněl. A to uděláme tak, že dojedeme si pro něj tam. No, já už jsem to zkoušel, takže vám doporučím, abyste to udělali tak, jak teď to udělám já. Takže asi se zabít. No, a donést si jakoby no, vás takhle bychom to doporučil dělat, že se vždycky vemete do nech, nebo všechny věci, které potřebujete na farmu, shromáždíte tady. A vždycky jenom vemete něco, postavíte to, zabijete se a pokračujete dál. Protože všechno si to vemám do inventáře, asi nevejde. Nebo je to jedno, jak si to dělejte, jestli to chcete. Ale teď budete potřebovat. Takže teď na tuhle poslední část budete potřebovat tohleto, ale nějaký armor, stačí ironovej, protože o to stejně přijdete, luk, šípy, musíte zabít prostě toho draka. A ještě předtím, no ještě jsem si to nevzal. Tak budete muset toho draka dostat. Zpátky tamhle od tamteď, takže tam dojedete. A jakmile ho uvidíte, já ho nevidím, jo, on je tady pode mnou. Tak jsem mrtvej. Jo, proto vám doporučuji si radši nebrat ještě ten armor. Jo, už je tady. Tak jo, to chceme. Takže já si teď vemu ty věci. To by mělo stačit. Teď tamhle je. Počkáte, až poletí na vás. A potom budete zdrhat k farmě. Tak jo, počkáme si. Já mám času dost. Tak jo, už letí na mě, tak já zdrhám. Zdrhám co nejrychleji.
teď musíte... Jo, paráda. No, já mám ty věci pořád. Ale pokud se vám tohle stane, což se samozřejmě může stát, že jo? Tak se snad nic neděje. Musíte teda mít to. Tak jo. Aha. Samozřejmě v srovnání byste si museli vzít ty věci znovu. Uvenčím to nějaký trochu lepší look. Snažte se co nejrychleji dostat tady k té barikádě. A teď nezemřít. A teď ho takhle spamovat. To moc nejde. Jo, už je skoro mrtvej. A teď už teda jsem ho sundal. Teď by měl začít umírat. A těsně předtím, než ho zabijete úplně, tak se snažte, aby když zemře, tak aby byl tady zhruba u středu. Nebo já nevím, jestli to... No určitě, aby nebyl mimo tu farmu. A jakmile začne umírat, tak se musíte zabít. Takže skrčit dolů a zabít se. A co nejrychleji dát respawn. Takže jo, teď začne umírat. Já skočím dolů, zabiju se a respawnu se co nejrychleji. Tak jo, a farma je hotová. Doufám. Mělo by být. Takže jdete dolů. Jdete sem. To by měl být minecart. A to jsem asi ještě nezmínil, aby vám to fungovalo, aby se vůbec načet ten drak tam vzadu. Tak musíte mít render distance na far, což je 16 čanků. Takže se mi to teď možná bude trochu lagovat, za to se omlouvám. Ale s tím nic neudělám. Takže teď byste měli slyšet draka, jak umírá, což já slyším, což zní hodně dobře. No a farma je hotová, doufám. Teď ještě chvíli trvá, než sem vůbec ty expy dorazej. No, taky se tam nejdřív musí dostat úplně do středu ten drak nejdřív. Že taky asi chvilku trvá. No ale už bychom měli dostat teď expy nějaký. Jo, už. První várka. Mělo by to být 60, myslím. Jo. Samozřejmě potom dostanete pořád míň a míň levelů, jelikož potřebujete, čím větší máte level, tím víc expů potřebujete. No. Farma je kompletní. Což je super. Že když chcete zastavit, takže tady jenom vystoupíte. No, a jedno. A máte to. Teď ještě vám doporučuji, protože jediná cesta odsaď, jelikož nemáte portál, tak se musíte zabít. A, takže já kdybych tady neměl tu, tak samozřejmě o všechno přijdete. A z toho důvodu si tam musíte, nebo
Nemusíte, ale jinak ty věci ho tam teď nedostanete, takže co asi uděláte, takže si vezmete Ender chestku, Enchanting table, nějaký knihovny a Ender chestku si dáte sem ve světě, abyste mohli vzít věci. A potom tady můžete postavit Enchanting table. Tohle by mělo stačit. Myslím, že nejsem úplně jistý. Jo. Takže si tady musíte postavit Enchanting table a Ender chestku. Takže nasbíráte se levely, enchantujete věci, dáte do Ender chestky. Až nemáte žádný levely, zabijete se. A máte věci tady. Můžete si je vybrat v normálním světě. Tak to bude asi skoro vše. A ještě možná něco bych dodal. Takže, co bych dodal, jo. Nikdy nesmíte překročit tady tu hranici a jít tam. Protože to byste načetli toho draka a on by umřel. A potom máte po farmě. Takže tak. A druhá věc v multiplayeru, no teď říkám to, co říkal Panda, že v multiplayeru se to dá postavit, ale že jo, pokud se vám to tam nějak bude lagovat, tak může drak zemřít, když tam jakoby vás třeba, že může se zalagnout ten redstone tam, nepošle vás to rychle zpátky a bude po farmě, takže v multiplayeru by možná bylo lepší tam dát menší to zpoždění, aby vás to rychle poslalo zpátky. Protože takhle to je na hraně hodně. No a že ono to multiplayeru, když najednou nějaký debil s prominutím bude tady se podívat třeba, takže jo, tady vyskočí nahoru. No to by teď nevyskočil, ale nebo půjde se tady podívat tady po té cestě. Tak načte toho draka, on zemře, takže musíte vědět, co tam je za lidi na tom serveru a všem dá pořádně vědět, jak to funguje a co mají dělat, co nemůžou dělat. No, to by bylo asi takhle všechno. Pokud máte nějaké otázky, samozřejmě se zeptejte v komentářích, já vám odpovím rád, nebo třeba někdo jiný vám odpoví. Pokud jsem něco zapomněl, tak určitě se podívejte do popisku, bude tam odkaz na Pandův channel nebo na to jeho video. Tak jo, to bude vše. Doufám, že vám tohle video pomohlo. Doufám, že jsem na nic důležitého nezapomněl, že jste to pochopili a že jste to dokoukali až sem. Když nevím, jak dlouhý to bude. Takže mějte se. Mé jméno je Solomon a zase někdy na viděnou. Čau.